Dobrý den. Jirkovský. Chaloupka. Oba Tomášové. Oba Remak. To je vás Rakovníka, kde v mateřském centru Palaček probíhá den otevřených dveří. A taky den otevřených hradů, jak vidíte za náma. Hrad je plný dětí, který ho celý den využívají úplně naplno a my s Tomášem jsme se tam ještě neměli šanci dostat. No, třeba se nám to ještě povede. Pojďte se podívat, jak si to užívají. Tak pojďte. Někteří jedinci přistupují k problému s pravou měřickou rozvahou. Pojďte nahoru a zkoukněte se! Zkoukni se! Pomalečku! Nahoru, pojďte lidi! Vicky, utíkej nahoru po skale a sklouzni se. Káťa? A proležďáme tunelem. Pár zdařilých momentek. No a takhle to vypadá, když je nějaký zaštadlý, kompresor.